Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector. Dneska opět nahlédneme do jiného sportu a mrkneme se na nějaké fotbalové balíčky. Ano, fotbal. Fotbal tak, jak ho známe my, ne ten americký, a mám tu tři balíčky od společnosti Panini a jsou to Panini Score FIFA 2021-2022. Jsou to retail verze a čím je tato série zajímavá, je to, že tam jsou hráči z různých klubů i z různých národních týmů. Není to série soustředěná pouze třeba na Premier League nebo Serie a podobně, co se mi celkem líbí. Ten checklist je celkem obsáhlý. Jsou tam většinou známější týmy, jako Real Madrid, Manchester United, mé oblíbené týmy, ale jsou tam i hráči právě v národních týmech. Koho tam budu hledat já? Cristiano Ronaldo za Manchester a další hráči, nebo Modrič a Benzema. Za Real Benzema je tam i za Francii a třeba Portugalsko už tam není, nicméně tam třeba Pogba a myslím jenom za Francii. A podobně, takže můžete si tam najít své oblíbence, ten checklist je celkem obsáhlý, jak už jsem říkal, a hlavně v každém balíčku, který má 10 karet, by měla být jedna lepší karta. A většinou to bude insert nebo parálka, parální karta Red Lava, která je nelimitovaná, ale pak jsou i limitované a ty by měly být na box net 3. A box má 20 balíčků po 10 kartách, takže nějaká šance, že by se mohlo povést něco pěkného, tam je. Existuje i šance na podpis, i když je velice malá. Podpis je 1:5 boxům, nicméně kouká se na ten checklist těch podpisů a jména jako Luis Figo nebo Raul mě hnedka zaujali, či David Beckham, David Trezeguet. A nevím, jestli tato jména něco říká mladším divákům, doporučuji si určitě vyhledat, jsou to skvělá jména. A pokud by se něco podařilo, bylo by to fajn, ale chtěl jsem se hlavně podívat. A nakonec pro vás mám ještě nějaký bonusový balíček, tak nechte se překvapit. Tak, mrkneme se na ten fotbal. Velice rád otvírám. Tak, jdem na to. Duván Zapata za Kolumbii. Carly Lloyd, ženská fotbalistka amerických států, Diego Lanes, Lautaro Martinez, Edinson Cavani za Uruguay, tak to mám radost. Tady máme Mario Götze za PSV Eindhoven, Diogo Jota z Liverpoolu, Federico Valverde z Realu, Rodrigo de Paul z Atletika a naše Red Lava paralelka je Davy Klaassen z Ajaxu Amsterdam. Ty hity jsou pravděpodobně na konci. Takže já si to pokusím otvírat, takhle tyhle balíčky jdou dobře. Takže tady Declan Rice, Leon Goretzka, Rokičko Wilmara Barriose za Kolumbii, Tyler Adams z Spojené státy, Leroy Sané, nebo Leroy Sané, pardon, z Bayernu, Weston McKennie, Juventusu, PSG a Achraf Hakimi, Jadon Sancho, aspoň nějaký Manchester United, to mám radost, Alfonso Davies, taky dobré jméno, a tady máme insert, breakthrough, a je to Adrien Rabiot z Francie. A jsem doufal, že by se povedla nějaká ta limitka. Tak třetí balíček to zachrání. Tak. Lorenzo Insigne, Pašalič, Pedri za Španělsko, Svidersky. Já jsem si dělal teda na jeden box a ty hráči, teda ten, to vkládání těch hráčů je úplně totožné ze sebou, že si to pamatuju, že jsem si díval předtím na rozbalovačkou, takže ty hráči jdou nás po sobě. Handanovič, Mohamed Salah na řadovce, Courtois, Llorente, Thorgan Hazard z Borussie a máme paralelku a je to Blue do 49 a je to právě Thorgan Hazard za Belgii. Tak to je fajn. Slušné jméno.
Bylo to vlastně tady za Borusy a tady za Belgii, bratr A, slavnějšího Edena Hazarda, limit asi do 49. Tak to je fajn, limit se podařil, doufal jsem ho více řadovek Manchesteru hlavně Ronaldo, ale byl aspoň Sancho, ale ještě tu mám jeden balíček a to je tenhle. Celoupak Mozaik, je tam 15 karet, vlastně balíček o 12 kartách a pak jeden bonusový, ve kterém by měly být pink paralelky, se na to mrkneme. Člověk by řekl, že má takhle tlustý balíček, že tam je nějaká parádní memoška, ale je tam 12 lesklých karet. Zavonilo. Zase to zkusím otevřít takto, že ty lepší jména by měly být vzadu. Tady bychom měli vlastně na konci nějaké inzerty a paralelky. Takže tady je Rukíčko Severní Makedonie, Exen Aliosky, Kevin De Bruyne, to je fajn. Další Rukíčko je Karabájev, ruský nováček, Bořek Dočkal, na Rodovce, Albin Ekdal, Alessandro Bastoni, Itálie další ruky je ukrajinský hráč Zubkov, Patrick van Aholt a tady začínáme s paralelkama. Takže tady Edmilson Fernandez, zelené, Albert Rusnák, Give and Go, slovenský hráč. Breakaway insert je Markus Berg, útočník švédský a Russia. Bohužel Russia a je to Anton Minančuk, Give and Go, vlastně to Mosaic Prism. To je škoda, tady se ta jména nepodařila, aspoň slovenský hráč. Tak uvidíme, co v bonus packu, tam by měly být tři ty pink paralelky. A doufám, že tam bude na ní Cristiano. Takže Jeremy Doku, to není úplně špatné jméno, hlavně je to rookie karta, tak to je myslím fajn, švédský. Dejan Kulusevský a velský Tyler Roberts, tak je to rookie karta. Ale ten Doku nebude úplně špatný. No, tak to byl Mozaik. Doufal jsem v nějaké lepší jméno, ale ten Doku se může ukázat. To bylo to příjemná rozbalovačka. Určitě nejsem zklamaný. Tak to byly fotbalové balíčky, co na to říkáte. A já jsem celkem spokojený, i když jsem doufal v něco lepšího. A tak myslím si, že za tu cenu je to celkem fajn. Malinko více jsem čekal od Mozaik, ale skóre asi splnili a to, co jsem chtěl. My si dáme soutěž, kdy teda budeme soutěžit o hokejový box a o Píčí hobby 2021-2022. A k tomu, abyste ten box získali, stačí pouze odpovědět na moji otázku v komentářích pod tímto videem. Za každé video v měsíci pak získáváte jeden hlas do celoměsíčního losování o box. A moje dnešní soutěžní otázka zní, jakého fotbalistu byste sbírali nebo sbíráte? Je mi jasné, že většina z vás fotbalové karty nezbírá. Většina našich odběratelů sbírá hlavně hokej, nicméně se rozšíříme i do dalších sportů, takže opravdu napište, koho buď sbíráte, nebo koho byste sbírali, pokud byste sbírali fotbalové karty. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit zítra u dvou boxů a Prdek Ultimate, určitě na co se těšit. A pak už nás čeká nějaký showtel a hlavně pořád 22 minut, kde vybereme vítěze boxu MVP z minulého měsíce, na to se velice těším a popovídáme si zase o sběratelství. Mějte se fajn, ahoj!